chceš sexovat? Dáme tam bongo, pojď. Dík, bráko. 3, 2, 1, break, break, break it down. Tady si to vemu, tady si kliknu, všechny tu zabiju a potom se na ně spiknu. Nazdar, co ty děláš, Ninjo, ty si děláš scan, proč je viditelnost tásků? O, jo, výplata, měj se, zrovna jsem zapomněl, co mi někdo říkal. Paměť mi vypadla, až jsem z toho dýchal a kýchal. Oh yeah. Kde je výplata? Já neslyším výplata. Nikoho, neslyším nikoho, bohužel tady nikdo výplata, není. Zabil bych někoho, zabil bych ho pořád. Takže, dámy a pánové, diváci všeho věku, já vás všechny zdravím na této poradě, je to důležitá porada, protože jsem našel mrtvolu. Není to sranda. Běžel jsem s Check Ninjou, který po mně chtěl, nerozuměl jsem mu, ale našel jsem mrtvolu přímo v elektrice, ne výplatu, mrtvolu, v elektřině, ležel tam Marvex. Takže, hoši, kdo běžel směrem do elektriky? Pavel, Kilvi. Idioty, kámo, došlo vás na spolu. No, to asi sotva, vole, že já, hochu, ty dostaneš tak. Dobře, jelikož jsem jedinej teďkon v tuhle chvíli, co má nějaký informace, tak předám slovo jedinému, kdo má v tuhle chvíli mozek lidstva. Mori, prosím tě, vem si zbytek této porady. Děkujem. Zdravím vás, já jsem se nevím ani nil, ale jsem schopný vyvoutovat Kelvina, protože já tudíž a já už nejdu a tam, vole. Přišel jsem, jdu a kuku a tam kde jsou ten stůl, no, a Botman křičel a Kelvin se ventul. True, já jsem to slyšel taky. Ale nic jako, já nevím, jo? Nevím, takže já bych to jako skipnul, Marvek se mrtvej, nevadí, bohužel se stává, no. On si dělal sarandu, Botman, tak vidíš to, Kelvin, tak seš... Já bych chtěl říct, že Marvek si to zaslouží za tu minulou tu, jo, byl nepříjemný a vulgární. Takže volím Persiho, jedinej nedal vout. Dobrý, je to Persi, je to Botman a Kelvin. Držu mu, posluky, nebo děvě voutu, nemusíš. Já mluvím všechny tři, chápeš? Proč jsem dostal do vouty? Vy rasisti! Rasisti? Chtěl jsem to řešit v klidu, ale tohle v klidu nejde, vole. Tohle v klidu nejde řešit, nejde, vole. Download. Chtěl bych říct jednu zásadní věc. Faster není v slower down. Už je rychlej, nedochází mu nic. Je to jako vagína, teda vakcína, na. Ty krámo, nedávám vůbec. Můžete mi říct, co je ta správná rychlost. Tak akorát, suky. To řek, kdo do p***y? Tak akorát. Dobré, já se musím podívat, kdo to řek. Persi, ty p***y, to máš záhlas, p***y. To jsi skurval. To máš problém s tím hlasem, vole. To jsi skurval koule a narval si je do zadku, ne? Já jsem nemocnej, já za to nemůžu. Tak já nebo nemocnej. Persi má. Já mám jasno, koho budu voutovat. Persi má hrozně divný hlas, takže se mi vůbec nelíbí. Já myslím, že já bych koho voutí Mori a já to podpořím. Já bych chtěl jenom říct, že v elektrice dělal hodně moc dlouho downu. Já vím taky, koho voutí Mori. No, takže voutíme toho, koho voutí Mori. Takže víte, já taky vím, koho voutí Mori. Dobře, tak voutíme toho, koho voutí Mori. Myslím, že jediný mozek lidstva, chápu. Kámo, a teď se fakt všichni trefíme do toho jedno, tak to nehal. Kámo, čom voutím přesně toho, koho voutí Mori. Prosím, no, potěj půlky. Tak pojď. Kámo, půlky se ti potěj, protože si na nich sedíš, ty debile, ne? Brá. Koste na zpět. Kámo, vy jste banda č***. To je halo. Vy***li Tsukio, já jsem voutil perníka. Já to ty Kelvina. OK, vole, dobré. Kámo, tohle bylo úplně za nic, vole, chápiš? Ty pojď nahoru trochu, prosím. Jeffrey. Hej, jak se máš, že se budu... Já musím přesvědčit. Tak jo. Ne, to víš. Jo, chápu. To se rozhodl, že si budu distancovat komunikace. Strem, bíjíš. Ne, v prdeli. Pa, nazdar, Marvexy, ty stahuju. Víš co? Perníku, ty sráču. Jak ti jdu po perníci? Nazdar, jak ti jdu po perníci? Jak ti jdu po perníci, perníku? To byl další humor, že jo? Ještě, že mám úplně stejně jak Baťa z dřeváky, vole. Dobrý, co si ty jenom s kabelama? Perník, ten si zasložil,
Já bych to skipoval. Já vím, že tam byl Perník. Já vím, kdo mu vrátil, ale Mára a Persi, jo, viděl jsem je. Mně se Perník ztratil, co to mele, já jsem s ním v navigačce vpravo a pak jsem někam ztratil. Počkej, takže říkáš, že máme kiknout Bigeho. Máro, já jsem ho s Fastem hledal potom. Jo, aha, jo, jasně, tak ty jsi jasný, Máro. Tak já nevím, no jasně. Já vím, kdo to je, ale neřeknu to. Za mě dávám palec nahoru, Máro. Kdo to je, Kelvine? Revenge, takže to je Mori. Tak to kdo to byl. No tak vy tady mluvíte, já tady mám mikrofon, haló? Tak řekni za mikrofon. Je to Cuky. Tak ty jsi dobře. Aha, souhlasím. Ty je zakopaný pes. Kámo, kdybych chtěl zabít Perníka, vole, tak ho zabiju čímlíkem, ne, vole. Jo. Ne, ty čokl. Na ventou vela rusáky vůbec. No, ty jsi sami jak kreténa, asi myslím. Doufám, no. Že taky no, si jo. Tak přijdu, vole, ještě mě někdo jednou vyvoutí, tak lívuju ho, jo? Jenom to říkám jako zdarma prostě. Nebudu si tady ze sebe dělat k***na, vole. Ty vole, mě ta karta vůbec nejde, ale. No, Big je tady stál půl hodiny. Máme vraha! Máme vraha! Máme jednoho. Je to faster. Faster, jak to jde zabít na kamerách? Vůbec nic nevím. Nevadí, kluci, vůbec nic nevím. Já jsem si zapl, jenom jakože, no to je jedno. Kámo, on si mi dělal prdel a někdo tady říkal něco o zakopaným psovi, tak jsem ho prostě musel zakopat. Do koho viděl na kameře? Drž, viděl jsem faster, jak zabil týpka na kamerách. A koho zabil na kamerách? Jo, není žádný. Ještě si vesele zpíval, když šel. Hele, někdo tady říkal, zakopejte psa, zakopal jsem psa. To, že jsem ho zakopal i s páničkem, neznamená... Ale někdo to viděl, jsem to vzal. To Slováta, ten pes sedí a čeká na to, protože psa si nezabil. Zabil si jenom páničku. Psa jsem nechal samozřejmě venku, že to nedokončil, když jsem musel... Sežral a potom zakopal! Ale hele, já jsem si musel pro menší lopatu, přece nebudu používat velkou lopatu, kámo, jako. Ty jsi velká lopata! A vesele zpíval, že? Ještě jsi do toho broukal, co? Hele, jo, broukal jsem si. Hele, ale za mě je to Cuky. Faster, praskni ty dva, Faster, dělej. Dobře, je to třeba Big, ten mě minule nasral Davel. Jednou žiju dvě kola. B a D. Máme to vyřešený. Ale B a D je vedle sebe. B a D znamená budík. Budík. I detektiv jsem, kamerový. Tak jo. Pa, čubirubi ra. Jo, je to Marvex. Doslova jsem přišel do kamer, vole. Jo, to jasně. Na mě vrtulej, kámo. Vůbec. Je to Marvex. Kamo, tři jste tam stali na mrtvole. Vůbec. Persiku jsem odešel, vole, protože se s***ní háří pro lhaní, vole. Kvůli tobě. Kamo, já jsem to říkal už předtím, že to je Marvex. Protože se divně choval. Slyši to ani, jak se, kamo. Jak se ti ventuje? Teď se prozradil. A víme i druhýho, který je Davík, protože Davel viděl, že se prostě spawnul se, jo? A pak nemluvil. A utíká prostě jako, jo? Je to Marvex. Já? Výborně. Máro, teď ty. Kamo, to bude někoho nebo? Ne, má jasný booster. Já to mám nehraný, ale já říkám, že Cuky, vole. Myslel. Dostala jsem zabil, to bylo na Tora Moriho. To byl Ogi! A je mi to jedno! Všechny vás vyhodím! Jak Marvex se tak podpěla, tak Zakyho, vole! Do jednoho, vole! No, Ogiho mi žád nebudete. Spadlo, že jo? No, budeme muset čekat. Tak stejně se obháj, Máro. Máro, máš 112 sekund na to, aby se obhájil. A jdu, Michael, kámo. I když seš kiklej, i když už seš mrtvej, kámo. I když poletíš pryč. Spadneš na asfalt, rozbiješ si držku, ty vole. Krev bude cákat úplně všude. Ale můžeš se zkusit obhájit, vole. Jsme ve vesmíru, vole. Aspoň se v klidu. Dobře, mám, vole, spadneš na dožve. Planetu, ty která poletí vomilem kolem, ty vole. Vomilem. A rozbiješ si držku a bude cákat krev úplně všude. Nejsem impostor. Takže kecáš. Kámo, to bylo pěkně slabý, tady to jako. Kámo, kdyby si řekl, že Marvex to není. Zaký argument byl Marvex z Imposter? Ne, Zaký, co jsi říkal předtím? Já jsem ho viděl, jak zabil Ogi.
No, jak zabilo Jim. Tak to je jasný. Výborně, výborně, výborně. Je taky debil, nemusíme řešit, ale fakt ho zabil. Já jsem dobil do kamery, vy tam jste vejte na mrtvole a oský tam to já neměl to Počkej, ty jsi byl na kamerách, co bys dělal ty na kamerách? My jsme byli tři na kamerách, jo? Najednou tam někdo skapal. Přišel tam Marvex a skočil po Ogim, protože mu neposílal peníze. Cože, že jak to bylo? A přesně kvůli tomu si před chvilkou záviděl, že se dostal nejtisícovku. A říkal si, já chci taky, vole. Spolka, já jsem se tam stejně tak dostal, vole. Já jsem totiž byl mrštej, vole. Neuvěřitelný fakt, tohle to. Neuvěřitelný. Ježiš, to je nebyl. Spolka, tak už vodněte toho Marvexe. Ale my, ber si mu to spadlo, tak musíme počkat, víš. Musíme čekat, vole. Ach jo, super. Vole, spolka, tak pryč. Jsem se tam dostal, prej to. Armáro! Čau, Máro! Dobře nebo ne? Dobrý, já tady budu stát, já budu v ochranka, jo? Pojď, běž se dívat na kamery, běž. No, oni jsou strašně... Ne, běž, já to pohlídám, podržím to. Já vím, mám teďka velkou... Jo, já vím, kdo? Kelvine, vypadni, vole, nezaklepal si. Kámo, tady je to jak na hlavním nádraží, do Čuk! Kdo tam? Nemůžem, nesvítí. Zaký, kdo to je? Řekni mi to, kdo to je, nebo řekni mi, že jsi to ty. Počkej chvilku. No. Pouty, jsi v pohodě? Pouty! Kelvine. Mám strach. Já taky, možná je mrtvej Pouty. Dobrý, žije. Kde je červený? Mori? Červený je Mori. Ne. To je Lukis. Lukis je červený. Podle mě chtěl dělat double předtím na těch kamerách. Počkej. Lukis nebyl. Je to Kelvin. To tam nebyl s náma. Ty vole, celou dobu tam jsem s váma, vole. Počkej. Zavři klapačku. Pouty, Kelvin a Cuky a já, my to nejsme na 100%. Ne. Davík teďkon, hele, jak dlouho je ta vražda tam, jak dlouho tam leží ta mrtvola? To bude chvilku, protože tam furt někdo vypínal a zapínal elektriku, tak já nevím. Dobré. Jsme poprvé s Davíkem nahodili a pak jsme šli do adminu a pak jsme jako neviděli. A kde je ta mrtvola? Já jsem potkal Lakis se naposledy se střetával s Morem, to je všechno. Já si myslím, že to je Lakis. Já taky. A já bych chtěl říct, Davíka nebo Luky. Tyhle ty tři, no. Jo. Jakož to hlavní vedoucí kamer říkám, vyhoďte toho červeného sráče. Jako já chci říct, že teď jsem slyšel Davíka a Davila, jak si povídají. A Davík říkal nějaký humornický vtip, takže to nemůže být vrah, protože vrazi nejsou vtipný. To byl humornický vtip, to pravda, no. Já si myslím, že je to Cuky. Ty jasný. Ještě jednou na mě šáhneš, vole. Zlomím ti obě nohy a dvě ruce. Na slimáka. Na to ani nedá, vole. Jsem. Yes. Jo, seš tu, hajzle. A ty. Dobrý, Mori, je to prázdný, je to prázdný. Dáme tam. Co? Chceš sexovat? Dáme tam bungo, pojď. Dík, brácho. Chtěl bych říct, že mě Mori zabil a s tou smrtí nesouhlasím. Hej, Mori. Já neuteču. Mori, jaký to je být v... Můžete jí pomoct, děkuju, nice, vole. Hej, Mori. Kámo, ale já Mori, to pak nezvládám, jaký to je být vrah, jaký to je být já vrah? To pak nezvládám, přiznej mu, že jsi vrah. Děkuju, láska, co to je být vrah? U tebe je to klasika, ale tady potom. Kámo, jaká klasika, prosím tě, Jogi. Prosím tě. Já přiznej mu to. Tady jdi Davel, zabij Davela radši, dělej. Zabij Davela. Dělej, zabij Davela. Dělej, vem ho na hajzla, tam ho zabij. Dělej toto. Mori, vem někoho na hajzlu. Ty vole, Hoši, já se na vás vyseru. 5 minut dělám ten debilní tajný dole na tom, vole, magnetofon, nebo co to je. Mori. Oji, to si děláš prdel. Mori, hele. Hele. Kámo, to už nezamluvíš. Ne, já to fakt nejsem. Kámo, my tam běháme s Davelem a s Ogim. A Ogi se chvilku odpoví a najednou jdu k němu a tam leží prostě mrtvá na záchodek a Ogi. Ale já to fakt nebyl. Hele, Karel mě prý dneska večer vysal. Bouty? Jsi na kamerách? Jsem byl. Davíku, ty jsi mi ukradl ten, vole, vejta, hajzle. Máš platit, ty vole! Mně smrdí Mori a Davel. Já to fakt nejsem, vole. Já jsem Boutou Mori, že má pizzu a já ne. Já bych si dal taky p***.
Ale Gimlet nevím, jestli bude sex, vole. Já s Karlem nespím. What? Proč Javel bude hát? Ahoj. Prej to nebylo vtipný, tak dobře. Jakové je Kelvin, jak do to je Mori s kým? Aha, za kým? Mori je nejasný, vole. Mori je tak blbý, jak všechy trojství. Já dám Kelvina, vole. On ten Mori je ježišomaria, vole. A on to hraje furt stejně, Mori to hraje furt stejně. Reálně už poznáš, že je impulster, protože to hraje furt to samý, furt to samý. Vždycky, když je impulster, tak dělá nic jiného. Že jsi jednou moc hlasitý a po druhý jsi moc. Jako taky tě skoro neslyším teď. Já to mám hrně, je to lepší. Další moderátor. Jo, jo. Už ho vyhodili. Fuj, kámo, tak to rajče má asi nejhorší zvuk. Tady vaříte? Kámo, já jsem to posral. Já jsem tam dal salát. Uděláš mi hamburger? Už ho dělám, kámo, nevím proč tam dávám salát, ale zase. Prosím, jeden bez cibule. Kámo, dávám tam rajče, dvě masa a bulku. Děkuju. Hotovo, vem si ho. Kámo, to je double, to není prdel. To je double, víš co, to už je dražší. A je fakt dvojtej? Jo, jo, je to double, kámo, dostal jsem. Dvojtej nebo double? Poslouchej, dostal jsi tam, jo, posloucháš mě, no, posloucháš mě úplně nejvíc. Pojď mi to ukázat tady, pojď mi to ukázat tady. Tak sleduj, kámo, tady tu bulku jsi tam dostal ze spoda, jo, pak jsi tam dostal ty... Tu vrchní jsi mi dal dolů, nebo? No, tu vrchní dolů nejlíp, že jo, to, ono to pak vypadá to, jako, že... To je upside down double, yes, nebo? Yes, upside down double. Aha. No a ty vemeš jako maso, že jo, tak to jsem tam mrdnul, do toho jsem dal rajče, tej to. Další maso. Jaký tam je dressing? Počkej, jaký tam je dressing? Dressing žádný, to je na sucháče. Tak já nevím, jestli chci, kámo, upside double na sucháče. Kámo, na sucháče je to nejlepší. A nejde na sucháče, tuky. Kámo, na sucháče burger? Zim, já nechci. Kámo, ten je pořádný, jako ten je naložený. Kámo, to... Ježiš, ty jsi ho neochutnal určitě, vi? Kousni si, dělej. Já nechci naložený sucháč, prosím. Kámo, to musíš ochutnat pořádně, dělej. To nebude ani ochutnávat. Dej si jednou suchýho dubla upside down. Suchýho upside down dubla, vole. Dělej, dej si ho, ochutnej toho, věc mi. Nebudu. Raketa nebudu, to je. Vole. Ej, kámo, přijď do mykáče, nebo do kajvka, řekni, když si chceš. Upside down dubla. Na sucháče. Uděláme to někdy. Kámo, někdy už děláme. Nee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 
dejte kamenušky patře, jestli to je za ninja. My jsme s Boťou vymysleli video. No tak to vám je bro. Nechápu, co udělal jako za otočku, když my jsme si k tomu reaktoru. Můžete mi říct, kdo chtěl opravovat ten druhý kód? Proč to, že řeknete, že jste celou dobu se mnou, do kuchyně pro primináčka. Proč nedělám zase burgera do p***či? Davel dělá upside down na skáče. Kámo, já nemůžu jít prebináčky. Já se na něj podívám a Davel pláče. Proč Davel pláče? Je to na skáče. Prostě Davel upside down na skáče. No? Já nemůžu jít prebináčky, ty věci jsem viděl, co s ním provedl Botman, kámo. Co s ním Botman provedl? No, když jsme jedli tu pizzu. Kámo, ale Botman s ním nic neudělal, on z něj udělal buchtu. Je takhle, ne? Kámo, normálně. Jo, Dabel udělal velkýho ptáka, proto jsem si myslel, že má darebáka. Vemu AKčko a strčím ho tam, budu si připadat potom jako král. Teď jdu dál, mám tady misi, co jsem včera udělal. Musím do hlavní místnosti, tam totiž misi mám. Podívej se na to, co s tím udělám. Mám k montážky montážky pryč, já to jdu udělat, protože nejsem žádná bič, jo. Podívej se na to, fotky tam se, podívej se na Davela, s tím to udělám, jo. Moria, Ogia, Percy, všichni jsou mrtví, dej si. No, já jsem to musel dokončit, kámo, nemůžeš dokončit, prostě musíš dokončit vždycky song, jako to není. Nemůžeš dokončit, no kámo, tak to no, dělej, dokončil jsem. Našel jsem mrtvolu přesně u sejfu. A odcházel od tam tu, jak se jmenuje? Jager. Křečoun. Křečoun! Já si myslím. Křečoun? Yes. A byl v křeči? Můžu říct, ale viděl jsem tam od toho, prosím. Proč, vole? Není problém. Tak za mnou nechoď, souhlasím. Kámo. Sorry, že chodíš za mnou a čukáš mojí prdel, vole, to je tvůj problém. Dobrý, Davel, nesnáším tě. Drž p***. Davel jde do hajzlu, vole, votujte Davela. Lepší Moryho prdele než tvoje. Až vyřešíme Davela, pak vyřešíme Draha. Ale oni byli vypnutí ty komunikační, takže já jsem to nemohl vidět. Tak vy jste, kámo, takový... Ježi, vy jste takový k***. Jsem něj. Bolí mi prdel, ty p***. Spal se s tvojí mámou! To je taková p***, to není ani možné.
Ha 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 ha